Hele, jak daleko ses vlastně dostal? Neho najíst. Půl míle odtud. Na parkovišti jsem našel auták s klíčkem. No a na červenou vedle mě zastavili policajti. A co ty? Počkal jsem na zelenou. Ten Polda na mě civil, co je to jako za chlapa, který má erární hadry a řídí naleštěný bourák. Co udělal? Řek jen, co je? Plnotřídní policejní zákrok. Už má další frčku. No, teď si to odkroutíš a dáš pokoj. Zapomenou na to a přestanou tě honit. A všecko bude zas pořádku, vidíš. No ne, bráko. Jo. Ty prej nevěříš v Pána Boha, Luku. Nemohl jsem pochopit, že takový pěkný, slušný mladík jako ty se dostal do basy. Teď to chápu.